Kapitola 7, prázdný obdelník, cvičení 2, přečteme si zadání, spočítej a napiš. Co budeme počítat? Aha, budeme počítat písemné sčítání, sčítání pod sebe. Tak si to připomeneme. Když máme příklad napsaný takhle pod sebe, vždy ho počítáme ze spoda nahoru. Aby jsme to připomněli, tak je tady vždy taková šipka, která nám to připomene. Tak. Počítám. 2 a 4 rovná se 6. A to další, co je důležité, tu šestku musím napsat přesně do sloupečku. Tak, další příklad. 4 a 3 rovná se 7. A zase ten výsledek přesně do sloupečku. Pod sebe. 3 a 2 rovná se 5. Pěkně do sloupečku. 1 a 6 rovná se 7. Zase. Takže počítám ze spoda nahoru a výsledek pěkně pod sebe do sloupečku 1 a 1 rovná se 2. A poslední v prvním řádku 0 a 2 rovná se 2. Tak, příklady nejsou těžké, ale dejte si pozor na přesné sepisování pod sebe. Tak puste se sami do druhého řádku.